Ahoj, vítejte u nového videa a dneska se spolu podíváme na akční film Živý terč. Patří do takové té zlaté éry akčňáků z 90. let. Natočil ho John Woo, je teda z roku 93 a je tak pitomý až je geniální v podstatě, protože opravdu některé ty akční scény jsou tam šílené. Ale já si myslím, že tady právě do těch devadesátkových akčňáků to patří a právě tohle to na nich milujeme. I když opravdu kolikrát se člověk hodně zasměje u toho. Musím taky vypíchnout geniální vzhled Jean-Claude Van Damme v tomhle filmu. Jeho mastný mulet po ramena. Nevím, kdo ho vymyslel, ale myslím si, že je takový jako dost ikonický i samozřejmě na tu dobu, že? No a můžeme se jít na to podívat. Takže o čem to je? Psychopatický zabiják Emil Fuchon pořádá se svou bandou stoupů hon na lidi. Pro svoje milionářské klienty samozřejmě. To je takové téma, které dneska už je docela jakoby otřískané, ale myslím si, že tenhle ten film s něčím takovým možná přišel i jakoby mezi prvními. Jako svoje oběti si vybírá bezdomovce, protože přirozeně ti jsou nejlepší oběti, nemají žádnou rodinu, nikdo je nebude zhánět, nikomu nebudou chybět, že? Ovšem, v jednom bezdomovci se šeredně splete, čím si spečetí svůj osud. Právnička Natasha totiž hledá svého otce, který byl poslední obětí Emila Fuchona. A on by to nebyl ani takový problém, kdyby se na scéně neobjevil právě JC, jako příslušník elitních jednotek, bývalý příslušník elitních jednotek, Chance Boudreau, doufám, že to říkám správně. Odhrává se to v New Orleans, takže tam mají taková francouzská jména. A Natasha si ho najme, aby vypatral jejího otce. No a pak už tam kolem toho začne všechno v pekelném tempu, protože Jean-Claude Van Damme se filmem prožene s vlajícími vlasy na motorce v pekelném tempu. A jeho bojové výkony vám hodně noci nedají spát určitě, no? Takže pokud tyhle filmy máte rádi, tak určitě doporučuju. A často tam i popírá prostě fyzikální zákony, bych řekla. Pokud máte rádi takové ty fakt přehypované akčňáky z 90. takovou tu zlatou éru, tak se na film určitě podívejte, pokud jste ho ještě neviděli, ale pokud ne, tak to asi ani neskoušejte v rámci svého duševního zdraví, nemuselo by vám to udělat dobře. Hlavní padouch je Lance Hendrickson, ten padouch ji umí, to víme, takže tady máme i takové docela fajn obsazení v tomhle filmu. No a on si právě vybere nesprávného bezďáka za svou oběť. Protože to nebyl obyčejný bezďák bez rodiny, byl to válečný veterán a shodou okolností jeho dcera ho přijede do města hledat. Tam se taky v bistru poprvé tak ještě vlastně nevědomky potká s Chancem, no a je to marné. Jean-Claude i s mastným muletem vypadá pořád dobře. Což je taky jeho poznávací značka v podstatě, protože když se podíváte na jeho kolegy z té doby třeba, viz Sylvester Stallone například, který na konci každého filmu vypadá jako rozbitý maňásek, kterého tam nepoznáte, tak Jean-Claude vždycky každým filmem projde úplně jako načínčaný hezounek, maximálně s nějakým trošku šrámečkem na čele, ale jinak je vlastně vždycky v pohodě a vždycky stylish. Yancy Butler, která hraje dceru toho zabitého veterána, je mimochodem strašně pěkná, teda aspoň dle mého názoru, protože v té době opravdu ještě hlavní hrdinky mohly vypadat jako něžné ženy. No, takže Natasha, tak se jmenuje, hlavní hrdinka, v bistru zhání někoho, kdo by znal jejího otce nebo věděl, kde se pohyboval. A jakmile vyjde ven z bistra, tak ji napadne banda redneků a chtějí ukrást kabelku, popřípadě udělat asi nějaké daleko horší věci ještě. Ale samozřejmě JC je ve střehu a v pravou chvíli na pravém místě. Kdo by o tom pochyboval. Ručně a stručně, nebo vlastně v případu Jean-Claude'a spíš nožně,
vysvětlí padouchům, že narazili na špatnou holku. Mimochodem celý film provází taková rádoby westernová hudba, takže člověk vlastně neví, jestli je tady Jean-Claude veterán, nebo cowboy, nebo ninja. Schovej tu kudlu, zbal kamaráda a padejte na autobus. Natasha jde na policii nahlásit, že se její otec pohřešuje a tady nám vstupuje do děje další postava, policistka Carmín. Zastihneme ji zrovna v době, kdy její kolegové nějak stávkují před služebnou, ale ona má zrovna narozeniny, tak si tam jako dělá takovou oslavičku soukromou, má tam svůj dortiček, ale zrovna když se svouknou svíčku, tak přichází Natasha. Zajímavé je, jak zastrčit dortík s hořící svíčkou do šuplíku. To mě velmi pobavilo. Snad někde poblíž sídlí i hasiči. A není moc teda nadšená, jako se píše zprávu. A když Natasha odejde, tak si jako v klídečku vytáhne dortík a svoukne si konečně tu svíčku. Poradí Natasha, aby si prošla všechny útulky ve městě, ale taky jí poradí, že to nemá dělat na vlastní pěst, že to tam není moc bezpečné. A poradí, aby si někoho najmula na svou ochranu. Takže tady už tušíme jako tu zápletku, kde se Natasha dostane k Chanceovi. Ano, najme si Chance. A on samozřejmě jako náhodou nedostane práci, kterou chtěl. A Natasha mu nabídne docela pěkné prachy, takže to vezme. Od začátku tady vidíme takové jiskření mezi nimi, protože každý správný akčňák musí být taky romantik už. V jednom útulku se setkají s Chanceovým známým, který znal Natashina otce. A ten jim dá jeho věci a díky tomu se dostanou na směr typkovi, který zháněl pro toho Fushona, jakoby pro ty jeho klienty, ty bezdomovce, které oni potom zabíjeli. Jdou teda k němu do kanceláře, aby se ho vyptali na něco, ten samozřejmě moc nespolupracuje, ale před jeho kanceláří už u Natashina auta čeká policista, který bohužel oznámí, že našli tělo jejího otce v nějakém baráku ohořelé, takže ho nějak pořádně ani nejde identifikovat. Odvezou ale Natashu tedy k té identifikaci a podle vojenské známky taky mimo jiné poznají, že to byl opravdu její otec. Mezitím přijdou ti gangstři za typkem, co má tu agenturu, a ufiknou mu ucho, protože zjistí, že jim nedodal toho, co si objednali, čili vlastně ten Natashin otec neměl být ten vyvolený. No, ale nakonec si od něho objednají zase další živý terč. Natasha je smutná samozřejmě, že proč otec nepožádal o pomoc, protože by mu ráda pomohla určitě. Chance vysvětluje, že pro muže, jako byl její otec, není lehké požádat o pomoc. Což jako je pravda, a taky je pravda, že vlastně si myslím, že takhle by veteráni asi neměli končit, nevím, jaká je dneska ta situace, možná, že už to je lepší, že se ten stát o ty veterány stará líp. Ať v Americe, nebo u nás, nebo kdekoliv, protože lidi si jako málo uvědomujou, co vlastně tihle lidi pro nás všechno dělají. A málo kdo by to dokázal, tohleto, takže klobouček určitě. Fushion už má Chance v hledáčku, pošle za ním zabijáky, aby si s ním promluvili a dali mu varování, aby odešel z města. Chance jde podívat na místo činu, kde zemřel Natashin otec, chvilku to tam prohrabává samozřejmě, že najde něco, co policisti vynechali. A najde tam jeho druhou část těch vojenských známek, tu druhou vojenskou známku, a vidí na ní, že je poškozena nějakým průstřelem. Takže je jasné, že ten Natashin otec nezemřel přirozenou smrtí. No, tam Chance už dostihnou ti zabijáci a dělají mu ty, vypadní z města. Nakonec to skončí tím, že Chance zatkne policie, protože porušil uzavřenou policejní zónu, a přivedou ho zase ke Carmín. Tam jí řekne, že policajti dělali práci na prdlačku,
a že našli jenom jednu známku, takže je všem jasné už teď, že Natašina otce někdo zabil. Mezitím Bezušák najímá další živý terč a je to ten, bohužel je to ten známý od Čance. Pak sledujeme Fušona, jak maniakálně hraje na piano a jeho noh sleda, jak domlouvá s nějakým uchylným milionářem další kšeft, další hon. Samozřejmě se dozvíme, že v případu je zapletený úplatný policista, respektive úplatný patolog. Chance pak jde za typkem z agentury, co dodává Fušonovi lidi a nechá ho předat Fušonovi vzkaz, že ho mám v hledáčku a že po něm půjde. Carmín navštíví toho patologa a chce po něm novou pitvu. Pohrozí mu, že pokud to neudělá, tak to s tou pitvou požene výš. A doktor se kdo ví proč rozhodne tu původní zprávu spálit, asi jako tím vlastně vymaže všechno, nebo nevím asi proč. Ale tak už přichází mezi tím Fušon samozřejmě a chce, aby podplatili Carmín. Patolog řekne, že ne, že ona se prostě podplatit nedá samozřejmě. No a potom přichází ten Fušonův nohsled a patologovi vypadne mléčné očičko. Fušon se po tomhle posledním honu chce zdekovat do východní Evropy. Jdou na zkusku s kamarádem Natašina otce a řeknou mu, o co jde. Je to jednoduché. Dostane 10 tisíc, když se dokáže dostat k řece, ale na to háček je to 10 mil přes město. On jim nevěří, ptá se, co se stane, když to nezvládne. Fušonův nohsled ho povzbuzuje, že je dobré, že to určitě zvládne, aby nad tím nepřemýšlel. On se chvíli rozmýšlí, ale samozřejmě pro takového člověka je 10 tisíc šílená částka. Takže nakonec do toho jde. No. Ten hon se mimo jiné odehrává na jednom z takových hodně známých New Orleanských hřbitovů. Tak ty hřbitovy tam jsou fakt krásné, mají takovou nádhernou atmosféru. Hodně turistů tam proudí a pořádají tam takzvané jazzové pohřby. Určitě jste o tom něco už slyšeli. A na jednom z nich se taky mimochodem odehrává scéna slavná ve filmu Nájemní vrazi, kde se Julianne Moore málem srazí s Antoniem Banderasem. Oni ho tam postřelí, on uteče na ulici mezi lidi, prosí je, aby mu pomohli, ale nevím z mě neznámého důvodu, prostě ho nikdo nevnímá, nikdo ho nebere na vědomí, nikdo si ho nevšímá prostě. Lidi dělají, jako by neexistoval. Tam je taková zajímavost, že on narazí v jednu chvíli do typka na ulici a to je Sam Raimi, režisér. Určitě všichni jste určitě od něho něco viděli. Myslím, že točí převážně asi horory. Ale určitě jste všichni viděli seriál Xena, bojovná princezna. Ten právě natáčel Sam Raimi. Carmín řekne Chanceovi, že Natašin otec roznášel letáčky právě pro Bezušáka, tak se za ním Nataša, Carmín a Chance vydají. Ten už se mezi tím chce zdekovat, už s kuframa spěchá k autíčku. No ale mezi tím už dorazí Fušonův nohsled a určitě v němu hlavičku trošku. Zřejmě tu byl někdo před nás. Fušonovi poskoci jsou ale pořád ještě na místě, tak vypukne přestřelka jak na Divokém západě, při kterém je Carmín postřelená. Čes se naštve a stihne pistolkou zlikvidovat půlku gengu, pak mocným kopem sundá okolo jedoucího padoucha, protože potřebuje samozřejmě jeho motorku, že? By the way, kdybyste takhle někoho chtěli skopávat z motorky, tak to doma určitě neskoušejte. Bylo by to, jako byste kopli do betonové zdi s rozběhem. Nechají tam mrtvou Carmín, bohužel zemřela. A ujíždějí před padouchy na motorce. Teď už se začínáme pomalu dostávat k té velmi zábavné části filmu. Tak tady vidíme, že asi někdo převážel na motorce dynamit. Jinak nevím, jak si vysvětlit, co na té motorce tak mocně vybouchlo.
Ale padouši pořád nedocházejí, jsou jim stále v patách. Bohužel cesta je uzavřená a Chanceová motorka má prostřelenou nádrž. Ale toho nemůže odradit. Natašu vysadí, otočí se směrem k padouchům a jede proti ním. Ano, teď se díváme na jednu z nejepičtějších scén v dějinách akčního filmu. A tohle byl doskok hodný olympionika určitě. Fushion je jim ale už v patách, tak Chen se bere Natašu a jak jinak skočí z mostu na projíždějící vlak. Taková scéna tam prostě musí být. By the way, zbraň, kterou Fushion používá, je Thompson Center Contender a je to zalamovací puška, která se začala vyrábět ve Spojených státech v roce 67 a používají se do ní 22 mm náboje. Nevím jak vám, a mě se teda hodně líbí. Asi jako není zrovna moc takhle nějak jako rychlá nebo výkonná, ale je hezká. No, takže Chen s Natašou odjeli vlakem a Fushion už se těší na poslední hon. Letí vrtulníkem podél trati, až najdou stopu po tom, jak někdo seskočil z vlaku do bláta. Neptejte se mě jak, ale jeho stopař je asi velmi výkonný. Chen s Natašou utíkají džunglí a míří k Chancovu strýci. Na chvíli si dají pauzu a Chen se Nataši zeptá, zda mu věří. Ona se culí, že jako jo, a on chce, aby teda zavřela oči. Takže celá rozechvělá, čeká polibek, ale místo Chen se i chtěl políbit pan Hadík. Možná nejlepší herec celého filmu. Chen z hada uspí a pro jistotu mu ještě ukousne ocas, aby nemohl volat o pomoc. A nebojte se, jsem si jistá, že ten had je nějaká cinematronická loutka určitě. Nebo jí had pak poslouží jako důmyslná past a la Rambo a způsobí smrt jednomu padouchovi. Chancu Strida je takový typický redneck, co má za barákem palírnu. Natasha zůstává u něho a Chance pokračuje dál sám. Po chvíli dorazí k domu strýce Fushionovi zabijáci, trochu tam cvičně střílí kolem, prohledávají to, ale Natasha se strýcem už tam nejsou. Pozoruje je z ukrytu v lese, kde si dávají na kuráž jeho samohonku. A neplivat, spálí to trávu. Některé hlášky jsou tam opravdu geniální. Ale tohle taky dávalo kouzlo tady těm právě akčňákům z 90. Protože v každém správném akčním filmu musí být bezbraná krásná baba, humor a neohrožený hrdina, co přežije všechno. Strýc střelí šipy do palírny a ugrilo jednoho zabijáka. To ovšem není jediné překvapení, které tam samozřejmě pro ně nachystal. Pak i s Natašou uprchnou na koních. Ta hudba i ti koně, zas to vypadá prostě, že John Woo asi miluje westerny a divoký západ. Fushionův stopař osahá zem a oznámí mu, že Chen tudy projel tak před 15 minutama. Je to frajer. Pak Fushion přikáže panu stopaři, aby vzal vrtulník, že je obklíčí zhora. Nevím, kde je chce obklíčit, když nemůžou vědět, kam jako všichni jeli, ale budiš. Po chvíli skutečně objeví z vrtulníku Chance a jdou po něm. Ten má ale svůj akrobatický a brokovnici, takže i když kolem něj vybuchuje, kdo ví co, tak sejme jednoho zabijáka ve vrtulníku. Fushionův stopař po něm dál střílí, jakési výbušné střely, jinak nevím, co by tam opravdu bouchalo tak strašně moc. A až se mu podaří Chance zhodit na zem z koníka, a Chance pak utíká dál po svých, až doběhne nějaké staré továrně. Zabijáci jsou mu v patách, následují ho do továrny, vytáhnou arzenál, jako by se chystali na třetí světovou a jdou na to. No a teď, přátelé, začíná party, na kterou jsou zvaní jenom Fushion a jeho parta a místní holuby, kteří ovšem nepokrytě dávají najevo, na čí straně vlastně stojí. Chen začne padouchy likvidovat jednoho po druhém pomocí důmyslných akcí, nad kterými budete žasnout, to vám garantuji. Výbuch uvidíme tolik, že by se za ně nemusela stydět černobylská elektrárna.
Mezitím Chanceův strýc posílá Natašu, aby jela zavolat šerifa, a on se vydává Chanceovi na pomoc. No a zpátky v továrně je to 20 proti jednomu a můžeme začít odpočítávat pomalu. Jsou tam uložené jakési divné sochy z Luna Parku, či z čeho. Jsou docela creepy, jako popravdě řečeno. Chance má z holuby od začátku přátelský vztah. Co mi to jenom připomíná? Stopa říká Fushionovi, aby to nechali být. Že na Chance nemají. Ale Fushion je Chancem posedlý a chce ho dostat stůj co stůj. Pak se tam epicky Chance snese na nějakém velkém ptákovi a začne střílet z brokovnice, nevím co zase, protože všechno kolem vybuchuje a zakládá ohinky, až s toho samým nadšením splane i Fushion. Sakra, ten parchant je třída, jak já si přeju vystřelit u moře. Tahle scéna je tak špatná, až je legendární. Nikdy bych si nemyslela, že Hendriksen dokáže něco zahrát tak blbě. Ten pak zjebe zbylé poskoky, aby ho sejmuli, když je platí, tak mu rozbijou ptačka a začnou se s ním koulovat granátama. Potom do továrny dorazí strýc s Natašou. Nějak mi uniká časová posloupnost, když Nataša jela na jednu stranu, strýc jel na druhou stranu, ale to asi už v tuhle chvíli nemám moc cenu řešit. Chance likviduje motorkáře a všimne si v odrazu jeho helmy, že se blíží další zabiják. Tak popadne motorkářovu pistoli a začne střílet. Jo, vidíte dobře, takhle střílet. A samozřejmě ho úplně rozjebe. Líbí se mi, že typek má celou dobu v puse stylově doutník, ale Chanceovi se to nepozdává, tak mu ho elegantním kopem vyrazí z pusy. Jenom tak mimochodem, kdybyste takhle chtěli střílet z pistole, tak byste někoho trefili maximálně tak na 10 cm před váma, a to ještě tak jednou, protože by vám to buď vypadlo z ruky, anebo v zábavnějším případě by vám to zlomilo ten ukazováček. Takže to doma taky nezkoušejte. No, pak nasledují další trapno přestřelky s rádoby vtipnýma hláškama Chance. A pak se do toho zamíchá zase strýc s Natašou. Ona se ptá, co budou dělat, on jí odpoví, že šoupnou šíp do každého, kdo není Chance. To dává smysl. Dědo už to tam začne kropit jako Rambo, zatímco Nataša tak jako pobíhá mezi kulkama. Pak najde pistoli a nebojí se jí použít. Protože ten typek, co ho potkala a pálil tam po ní jako zběsilý, měl najednou potřebu si ji prohlížet a něco jí sdělovat. Nataša je v šoku z toho, že ho zabila. Street chce, aby mu dala zbraň, ale ona odmítá, protože teďko může z ní vlastně hotový zabiják. Chance nám zatím předvádí další své gymnastické sestavy. Pak se na scénu připlete Street, který je postřelený do nohy, a Nataša, která hodí Chanceovi zbraň. Co by si bez nich počal? Ptá se jich, proč nepřivedli pomoc, ale strýc mu řekne, že pomoc jsou přece oni. No to přece dává rozum. No, potom Chance zlikviduje zbytek padouchů, včetně pana stopaře. Ten mu na rozloučenou podaruje granát. To Fushiona docela naštve. Tak pak ještě chvilku cipuje kolem a vyhrožuje a střílí kolem sebe po těch creepy sochách. Pak nám Chance ukáže ještě poslední gymnastický skok a střelí Fushiona ze zadu do ramene. Potom přichází strýc s Natašou. Chance hledat a Fushion toho využije a napadne je. Ze strýce udělá jehelníček a Natašu si vezme jako rukojmí. Donutí Chance, aby odhodil zbraň, ale on má ještě dáreček od stopaře. Pak Fushion nechá Natašu, aby mu nabila zbraň, a odhodí ji pryč, kdo ví proč. Asi chce být za frajera, že Chance ulovil podle pravidel. Ale Chance ho zlikviduje mocným kopem. Jak jinak. Pak ještě chvíli laškují, ale Chance to už asi přestane bavit, tak vám předvede, že je nehořlavej. Sílu mu dodává myšlenka na všechny jeho známé, které Fushion zabil. Předvede nám posledních pár chvatů a hmatů a pošle Fushiona spinkat se slovy lovecká sezona skončila, mu hodí ten granátík do kalhotek. No a máme tu happy end. Strýc přežil kvůli samohonce nebo díky ní a všichni můžou spokojeně odjet do západu slunce.
Pokud jste dokoukali až sem, tak jsem moc ráda. Pokud se vám to líbilo, tak dejte odběr, lajčík nebo nějaký koment, všechno mě moc potěší. Na závěr ještě musím poděkovat Hardymu za technickou podporu, protože nebýt jeho, tak by to nevzniklo všechno. Zároveň taky děkuju za geniální náhledovku, díky moc. A pokud máte rádi Starfield, Call of Duty, No Man's Sky nebo Diablo 4, tak se určitě zajděte k Hardymu podívat na stream nebo na nějaká jeho videa, jsou tam perfektní tipy, návody do Starfieldu. Takže určitě doporučuju. Pokud si chcete se mnou někdy pokecat naživo, tak můžete u něho na streamu. No a pokud se vám jeho content bude líbit, tak mu tam nechte taky odběr nebo like nebo nějaký hezký koment. No a to už je pro dnešek všechno. Takže ještě jednou díky za podporu, mějte se moc krásně a já se budu zase těšit příště u nějaké další perly kinematografie. Ahoj!